Vítejte u dalšího dílu hry Darkest Dungeon. Vypravíme se do dungeonu, půjdeme do klecí a máme tu akorát jeden quest střední úrovně, který má tady speciální předmět pro kněžky jako odměnu, takže je to jednoznačný, kam půjdeme. A vezmeme si na výpravu zase jednoho nováčka. A já budu trochu riskovat a vezmu tady Vatevila, který je na úrovni 0. Poté, co jeho předchozí quest selhal. Takže uvidíme, jestli ho tam zabijou nebo ne. No. A aby měl větší šanci přežít, tak vezmeme zkušený hrdiny na 4. úrovni. Berterána, který se osvědčil. A dva v zadních řadách bude Malet jako hlavní léčitelka. A protože pravděpodobně tady Vatevil bude potřebovat hodně pomoci léčitelský, vezmeme si i Montaigu, aby mohl v případě nebezpečí použít své operační metody. A můžeme vyrazit. Je to střední dungeon. Je to v klecích. Tak já si vezmu standard, no. Možná, že vezmu 16 jídla pro jistotu. Lopatu jednu. Medicínu, klíč, svěcenou vodu, 8 pochodní. Vezmu jedny v oblazy a vezmu i jeden proti. Je tu vidíme. Já v těch klecích nejsem moc zkušený. Tam jsme chodili nejmín, proto to taky teďko doháníme. Máme tam největší ztráty. Tak a náš úkol je najít 3 vaky. Se zrním. To vypadá. Problém je, že můžou být i v chodbách, takže si nemůžeme dovolit nic přeskočit. Ale můžeme jít takhle dokola a občas se trochu vrátit. Tak vyrážíme. Koukneme se, jestli máme všichni zapnutý schopnosti, které mají mít zapnutý. Na začátku bychom možná mohli přepnout tady na zastrašení u lepráka. OK, tohle nováček, Vatevil, to má zapnutý v pořádku. Okultista by pro začátek mohl používat místo operování, který je teď na 5. úrovni, má šanci zranit někoho za 9 tím vykrvácením. Tak mu dáme omračování, aby jsme zabránili nepřátelským úderům. A naši kněžku necháme standardní konfiguraci. A hned nám to zajímavě začíná. Oltář, tady se myslím můžeme zbavit stresu, když na ní použijeme svěcenou vodu. Povedlo se. Takže svěcená voda nepřišla na zmar. No to nám to pěkně začíná. A ti zase přepnu. Na léčení v příštím souboji se budeš léčit. Lepráku. Ale no, to vypadá, že tady už sebereme první questovní předmět, ještě jsme vyrazili tímhle směrem. A máme tu průzkum, tady to budeme muset prozkoumat pro jistotu, protože to může být taky ten questovní předmět. Takže kdo z našeho týmu má nejlepší odstraňování pastí, leprák má jenom 40, nováček 0. Kultista 50, knížka 40, no to není moc silný tým na odstraňování pastí. A taky se to nepovedlo, odvali jsme. Co se používalo na tyhle ty zbraně, kdybych si to tak matoval, byly to tady ty, nebyly. Protijet. A vyzkoušíme to, já se nepamatuju, tak to musíme vyzkoušet všechno. Se zbavíme všech zakoupených předmětů, takže obvazy to byly, správně. Takže si to musíme pamatovat, na zbraně se používají obvazy. Místnost je prázdná, jak jste podle průzkumu jsme to očekávali. No, nějak nám klesá světlo, to bychom neměli dopustit, protože máme předměty, které fungují za světla dobře.
Doufám, že nám nepůjdou tady po našem nováčkovi Vatevilovi. Takže začneme. Kolik mají? 17. Možná, že by se nám podařilo trefit. 12 až 20. No, když se to podaří, tak jeden je mrtvej. Nepříjemnější. 17, 17. No, to bychom museli dát kritický zásah. Máme 26%. Kritický zásah nenastal. No, malé by to mohla. By to mohla dodělat. Vráčení nebo prostě útok. Útok. Nemáme standardní útok. Mrtvý nepřítel je lepší než mráčený nepřítel. Stres, co se dá dělat? 20, to je docela hodně. Tak, trošku vyléč. 3, no. Ale dobře. Teď se vyplatí omráčit. Pokud by neu. Bohužel nám uhnula. Léčení, no ani snad ne. Pěkný kritický zásah. Pěkný loop. Na ten stres to bylo docela dobrý. Tak, jak teda vypadá to rozložení toho dungeonu? Když už jsem tady, já teda se na ten předmět mrknu. Co to je? Pochodeň. Jelikož se nám stmívá, tak ji sebereme. A teď budeme muset zacouvat trochu. Ale další stres pro nás. To zvládnete, couvejte, couvejte. Už tu jsme, ne? Jo. No, takže pochodeň. Hned musíme ji hned použít. A vyrazíme. Vyrazíme třeba dolem. Už se nám zase smívá. Přepadnu nás hlad. Hele, tady máme listiny. Pomocí těch se dá zbavit negativní vlastnosti. Kdo má hodně negativních vlastností? Nebo nějaký, který jsou na škodu. Montaigu, ten se drží na nule. Kdo má nějakou špatnou? Tak třeba tady Bertrand použije ty listiny za pomocí pochodně. No, dobrý. Můžeme pokračovat. Tenhle ten oltář, ten nevím, na co se používá. Tenhle ten souboj vypadá nepříjemně. Tenhle ten prasečí kentaur. Mě teda vůbec netěší. No, jako jsme je překvapili, zkusíme je možná zabít. A možná se nám to o jeden bodík, opravdu o jeden bodík. To je teda škoda. Dva kritický zásah za sebou, jo. Možná, že tenhle ten zápas skončí dřív, než začal. Odolnost proti omráčení má velkou, zkusíme. Někoho z nich zvapí 24, to zvládnou. Zvládnou ti vepředu. Co kdyby jsi přisadil? Celá jsem ti to tam dál. 60%, že ho trefíš. Tak to zkus. 60% vyšlo. A ještě jeden pěkný zásah bychom potřebovali. To byl pěkný zásah. Montaigu, dokončíš to. Takže si do nás ani neťukl. Pěkný hlub. A teďko, co je tohle za věc? Obětní kámen. Kdybychom měli svěcenou vodu, pravděpodobně se na něj vyplatilo šáhnout. Ale co okultista, neskusíš si zaobětovat? Já on neměl žádnou negativní vlastnost.
Tady koukám, že ta hra ještě není dodělaná. Doufám, že nám to něco nezničilo. Snad ne. Knihy. Na těch jsem se už několikrát napálil. Nechám je dneska bejt. Nechám je bejt. Budem pokračovat dál. No to nezmizí. Tato hláška, která... je hláška, která není hláška. Takže tady žádný předmět není v té chodbě, takže budeme pokračovat doleva. Zase nemáme svěcenou vodu, ale teď už na to šáhnem. Už to zmizelo. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Choden a jdeme dál. Teď nás čekají dva souboje za sebou. No, to vypadá v pohodě, to bychom mohli zvládnout. Zkusíme zautočit na oba. No, a jdeme mrtvej. Pěkně, pěkně. Koumají rychlost. 6 a 6, to je docela hodně, tak radši zabijeme toho prvního. Tady kultistka by už neměla působit problémy. Zrovna na našeho nováčka, koukejte, jak ho vystresovala, to se nedělá. Obráčíme ji. Jak nám uhejba, že ona má nějaký negativní vlastnost, co se týče uhejbání. Vyleď si trochu stresu. A Montaig, máš povolení zabíjet. Takže, no, to může být lepší ten lid. 80 světlo je na dobrý úrovni, vlezeme do místnosti, kde bude souboj. No, zase tenhle ten prasečí kentaur. To je stejná skupina. Bohužel to jsme nepřekvapili a Montaigu umí dobře uhejbat. Pěkný, zase kritický zásah. Výborně, leprák se osvědčuje. Má ten předmět, který jsme mu získali z nasažení života v dungeonu pro šampiony. Zautočíme tady vzadu někde. 9. Bohužel jede před náma. No, je, odolali. On myslím má docela solidní odolnost, 105% proti posunutí, takže do toho můžeš strkat kapadlem jak libo. Artillery je pěkný, další kritický, no. Výborně, zase to přežilo s jedním bodíkem, je snad není možný. Necháš našeho nováčka. On má předmět, tadyhle ten, který dává plus 20 přes strefování, ale jenom při střelbě. A tahle je jediná střelba, schopnost, která je ranged. Takže ji použijeme a díky tomu máme 85% šance trefit a navíc kritický zásah. Možná bychom tam ještě protlačili jedno léčení. Alebo ne. Možná jo, koukám. Dokonce nějaký předmět, uhejbací. To není špatný. Se mi docela pozdává uhejbání a jenom minus 2 přesnosti. Uvidíme, jestli to u někoho použijeme. Takže, jak jsme na tom? Tady bude pravděpodobně další questovní předmět. Takže já tam popojdu. Kdo se podívá tady lens na to? Okult, no. Je to okultní, tak na to šáhni. Kompulzive. Negativní vlastnost, jo. To jsem nečekal. To budeme muset odstranit. Obsesivní kompulzivní poruchu získal, chudák. Rozsvětlet nebudu. Protože plánuju táboření.
hned další místnosti. Jsme v půlce dungeonu, takže bude vhodné místo pro táboření, ale koukám, že tady je souboj. Nějaký omráčení bychom tam měli konečně už usadit. No, trefila se, ještě neodolal. Dobrý, neodolal. Jede prase, to je nepěkný. Zvýšilo nám stres. A my zkusíme zabít gladiátora. To se nepovedlo. Skoro. Já rád útočím na dva, když můžu. Po třetí už to kritický zásah nebyl, to je škoda. Nechte letráka na pokoji, on vám to vrátí, když na ně budete zlý. Kde pak náš agent okultista se nedá. A nováček si taky, jako docela se mu daří, trefuje se do příšer v dungeonu pro veterány. To člověk nevidí každý den. Ahoj, to prase, ať na nás neblíje. No, to přitažení, jo. No, taky ti to nevyšlo. Teď už se nevyplatí dávat artilérii, dáme 8 až 11, nejlepší zabít to prase. Tak, co tu máme dál? 22, 10. Když bychom dali útok na 2, tak je to 8 až 13. Já to risknu. Měly by obráceně ty body. Teď jsme dostali zástav a ještě krvácíme. Tak to je pěkný. 9 ještě vykrvácíme. Co dá dělat? Budeme tábořit, takže se to snad ztratí. A když budeme tábořit, tak se ještě vyléčíme předtím. Musíme tam jedno léčení protlačit. Koukám, že ho tam neprotlačíme. Nevadí. Další předmět. Kniha příčetnosti. Nic moc, mě nepřijde. To nám to nevyjde do inventáře. My jsme snědli dvě jídla. Mohli bychom něco z toho vzít. Nevím, jestli ta kniha příčetnosti za to stojí. A dobře, zatím si ji nechám. Něčím jeden portrét, protože je jenom jeden. A tenhle ten díl tady ukončím. V příštím díle se prospíme, vybereme tuhle krabici a budeme pokračovat do zbytelých místností.